Maďarame, pojď! Adam Bekáš, Zlín! Jiráte roztočený, na čistotu, super práce, Aleš Drak, jeho sérka. Pojď Aleši, já, čistá práce, já ještě mega fan, no jo, tak to je nádherná práce. Ještě, já. Škoda. Tohle byl Adam Bekáš a ještě Drak Aleš. 24 let. Sponzoři Drak Team. Generator a je to doma. Takže tohle je poslední jízda Adama Bekáře. Sedmnáct let sponzorem jsou rodiče. Nádherně roztočený. Jo.